Až to dolíže, tak ti bude držet. Dobrý, že? Nesaný. No, ti dám ještě trošku. Dobrý? A podívej se na dědečka. Zasměj se na něho. Zasměj se na dědečka. Zasměj se na dědečka. A už to dej vylízat s Hanušce. No, Johnny. No. No. Dobrý? Eli, Já jsem to. Eli, seš kalamita? Jo. Co jo? Co seš? Řekni, co seš. Babičiny kam. Babičina kalamita. Kam to. A zamávej na dědečka. Ukaž tu pusinku. Ukaž mu pusinku. Pošli mu pusinku. Pošli mu pusinku. Podívej, jak se teďka zamazala. Podívej se, podívej se. Chce maminka bez zlobit. Žličkou. Druhou rukou. Druhou rukou. Tak, ano.